Dobrý večer, dámy a pánové. Jmenuji se Radim Brixy a jsem hudební skladatel. A když jste hudební skladatel, jste přišel skládat? Ano. Vážně? Vážně. Takhle. Já jsem si připravil číslo takový, že já vám teďka dám noviny. Tak, jenom nespadněte tam, jste tam nezahučil. Ne, já si dělám legraci. A cílem mého čísla je, že já na místě tady budu muset teďka složit skladbu na libovolný článek, který vy si vyberete. Aký dlhý má být ten článok? Krátký, vtipný jsou nejlepší. A poprosím libovolnou porotkyni z poroty, aby vybrala tóninu, ve které to zahraju. A poprosím libovolného porotce, aby se dohodli, jestli to bude v duru nebo v molu. A od té tóniny já teď tady na místě, bez ohledu na to, jestli mám inspiraci nebo ne, bez ohledu na to, jestli ty slova se rýmujou, musím tady hned na místě složit a zahrát skladbu. Pojďme na ten výběr. Žbírku okradli, zloděj mu ale všechno vrátil. To má příběh, chápeš? A čo to, já nevím, kdo to je Voříšková, ale tu se píše Voříšková to ráda na tělo. Čo? Hezká. Ne tak vážně. Kucí, vyberte. Já to mám. Kam to saháte, pane náměstku? Ono, harmonogram přistavování kontejnerů na objemný odpad taky není špatný. To je dobrý, no. To je ono. Já se jenom musím kouknout, kdy to budou odvážet od nás. Počkejte. Zpravodaj městské části je to Prahy 12. Ve čtvrtek je to u nás. Dobrý. Přátelé, já jsem sám zvědavý, co z toho bude. Je to na straně 7. Dámy a páni, harmonogram přistavování kontejneru na objemný odpad v červenci 2011. Harmonogram přistavování kontejneru na objemný odpad v červenci 2011. Úterý 12.7. Úterý 12.7. Ulice Krouzova u automatické telefonní ústředny Modřany. Ulice Krouzova u automatické telefonní ústředny. Mráčková u prodejny Bila Labe. Mráčková u prodejny. Tady je reklama. Tak já to vynechám, jo. Labe. Hasova ulice, parkoviště při ulici Zárubova. Hasova ulice, parkoviště při ulici Praha 12. Toto nie je vec, ktorú ste robili tu na prvýkrát v živote. Toto máte pripravené, nacvičené variácie v hlave, pretože ste veľmi zručný muzikant. Keby to tak nebolo, nedokázali by ste to spraviť. Ja si myslím, že do tejto súťaže patríte aj s vaším Clydermanovským bielým pianom, aj so všetkými ostatnými klišé, ktoré ste predviedli. U mňa máte áno. U mne taky. U mne taky. Ďakujem vám moc krát. Na shledanou.